Jsem si dneska vydělal, ale přišla jsem o Dukát. Hmm? To, co jste viděli, že jo, tak to je náustek od alkoholometru, protože přijeli samozřejmě dispečeři a dali mě dejchnout. No, tak kdybych měl nějaký alkohol, tak bych takhle asi vysmátá teď nebyla, že jo, to už bych dál nejela. Jaruška není ta nejlepší, dalo by se říct. A to mě ještě dneska večer čeká rozparovač. Sledujte Deník Vlk. Já, teď je to lepší. Zdraví. Moždařina. Někdo by tam říkal, nepřehánějte to s tím moždem, nebo nedojedeš na konečnou. Na sedmičce, jo, kterou mám dneska, tak ty vzdálenosti mezi konečnými zastávkami nejsou zas tak velký. No a teď se dostanu teda k tomu hlavnímu hřebu. Jo. Vlastně ne, hlavní hřeb, či spíše pořádná žaranice, tak to bude při večerním rozparovačovi. Se budu jako rozparovat a žrát vlastní sebe, že jo? Si myslíte, ne pak. Nejte se překvapit. Ale další hřeb byl hned ráno, když jsem udělala docela takovou věc, za kterou se musím posypat popel na hlavu, jo? No vydělala jsem se samozřejmě, že jo? Budu mít postih. Nějaký to je jedno. Nějaký prostě bude postih, jo? Co se stalo? No, vyjíždím z vozovny, jo. A teď jako projíždím zastávku na Homoli, to jsou zastávky na znamení, že jo? Na Homoli a Malešická továrna. Jelikož jsem nastupovala někdy, já nevím, v 5 hodin ráno, tak prostě před mnou jela ještě 16, tak zastávky prázdný, jo. Si říkám, krásně to jede, hezky z kopečka, že jo, tohleto. No a Malešická továrna, prostě ono občas se stane, když to je zapnutý na automatiku, jo, tady jako Apex. Teď je to dobrý, teď se to čaplo už dobře, jo, tady, jo, auto, jo. Jestli to vidíte, no to je jedno. No, tak neodhlásila se zastávka, jo. Což ovšem mě neumlouvá za to, protože já tu zastávku mám odhlásit ručně. No a nepřehodila se mě vyhybka, jak byla hezky nasměrovaná narovno. No tak jsem prostě depo hostivař přejela rovně, což je chyba. Chyba proti jízdnímu řádu, protože ranní výjezd musím zajíždět do té smyčky. Nebo vlastně, co mám sedmičku, tak musím zajíždět do té smyčky na střední kolej. Jo? Tudíž se omlouvám všem cestujícím, kteří tam stáli, když on jich tam asi nebylo tolik, protože jako co vím, když vyjíždí sedmička, na 16 tam čeká hodně lidí, ale na tu sedmičku jako do těch Strašnic se dostanou metrem, jo, ale ne všichni jezdí metrem, že jo. No prostě stalo se to, že prostě do té zastávky jsem nedojela a zjistila jsem to až v takovém bodě, když už nebylo možné někde prostě zpětně se pohybovat, no to by přes jezdové vyhybky se zpětně pohybovat nemůžu, že jo. Tak jsem vzala vysílačku a zavolala jsem dispečink a naprášila jsem se, nebo respektive zahlásila jsem to, že mám sjetí ztratí a popsala jsem jim tam celou záležitost, tak jak to je. Já vám nebudu teď říkat, kolik dostanu, ale jako je to citelný, jo? Je to škoda, jo, hlavně. Je to hlavně škoda za takovouhle nepozornost, potom člověk nad tím musí celý den přemýšlet, no. Hold, tady mám aspoň ten Dukat. Čokoláda. Takže to byl můj ranní prohřešek. Jo? No. Co naděláme, jsme jenom lidi, že jo? Ale fakticky, tohle se mi teda pár let nestalo. Já jsem teďko neměla žádný sjetí. Dřív, jo, do těch 15 let, co jsem tady, tak jsem si sjela několikrát, že jo? Ale
Teď se mi to nestalo, no. Hold. Říkám. Nejsme vševně roucí, jako někdy, že jo? Tak jo. Dobrý. Takže, hele, večer si to musím nějakým způsobem vynahradit a odreagovat se. Hodně lidí se mě ptalo, jestli chodím do divadla. Dneska jdu s babičkou Uvalskou. Ale nebude to divadlo jen tak ledajaké. Jste zvědaví, dobře děláte. Ještě jedno kolo, ale. Těšíš se? Vypadá, že si to taky těšíme. Jo? No. A nebudeš se bát? Rozparovače? Jo, počkej, jo, vlastně to je... Jo, ty se spíš těšíš na tu žranici, co tam bude. Jo, na žranici. Sakra. To je. To je podvodník, se kterým si musím ještě něco vyřídit. A nechcete, pánové, radši vyměnit hru za hru? Výborně, Kitty. Tak už tady, jak to tady. To není všechno. Ježišmane, mi to zapadlo za kozy. Jsou játra, hele. Vy se krásně často milujete. A tohle to jsou jelítka, ne? Škoda. Zaštěcej. Budu dobře najezené. No, už zase zasínají. Za chvilku ho rozpráví. Takže máme to jedno. Vzpomínky ke mně, jo! Jako ke mně, jo! To bych teda pochybal. Tak to mi řekli. Mě malou Barborku, jo? Malá Barborka, Nojka Červenýho. Jo, dvojitýho a ty? Nic. Jo, ty nevěděl. Ale švihni si, jo? Zlíčko. Máš mi to! Jak to děláš? Mám šestí! Co to děláš? Andrej si narazil na mě! Basti! Narazil se na mě! Jak to děláš? Jak to děláš? Je. Dalo by se říct, že těžká jsou rána opilcová, hele. Slušel by mě teď mokrej hadr na hlavě. Po tom včerejším představení. Ale já si myslím, že to spraví jedno pořádný esembácký. Ne. Mám tady, hele, kafe. Počkej. Zrnková! No, já, zrnková. Na správný esembácký se musí dělat zrnková. Tohleto kafe mě daroval. To jsem dostala od Tomáše Frice z Říčan. Od učitelskýho. Je učitelský. No tak si ho uděláme, ne? Vždycky po takovýmhle nějakým výkonu je nejlepší si dát česnečko, jo, polivku, a kafe. Teda kafe. Esenbácký.
Protože dneska si uděláme... Dneska si uděláme... Ježišmarja, to je výborná. To je výborná káva. Salvador, hele. To bude. Počkej. No, tak ještě k tomu představení včerejšímu, že jo? Líbilo se vám to? Tak... Já jsem vám nemohla, přátelé, tam natáčet divadelní pořad, protože to je samozřejmě zakázaný, jo. To, ale nedělá se to, že jo. Jo. Každý, kdo chce vidět nějaký divadelní pořad, tak ať si zakoupí vstupenku a jde se na něj podívat. Já jsem si ovšem na tenhle ten včerejší večer žádnou vstupenku, počkej. Ahoj. Žádnou vstupenku nezakupovala. On to byl totiž dárek. A byl to dárek od syna Marťase k Vánocům. Pro mě a pro babičku Uvalskou. On má vždycky takovýhle nějaký speciální překvapení. Jo. Takovýhle speciální dárky. Prostě v počernickém pivovaru se včera konala divadelní hra prokládaná obžerností. Jo. A jmenovalo se to, jak jinak, než rozparovač pivovaru. Vlastně de facto jako nějakým způsobem se zpracovávala legenda z Londýna. Jo. Víte, Jack rozparovač, jo, znáte to. Vydržte. No za chvilku začne bolet ruka, tak vám budu vyprávět dál. Jo, legenda z Londýna, ale ono to bylo jako jinak komediálně zpracovaný, jo. Ono to jako nebylo jako zmapování celého toho příběhu, ale byla v tom zapletená vražda samozřejmě jedný tý prostitutky, ale ne, že by byla ubodaná tím Jackem rozparovačem, ale ona byla otrávena. A to bylo právě to nejlepší. Že vlastně oni otrávili vínem, jo, a teď v podezření byl celý ten ansábl divadelní od režiséra až po toho posledního, že jo, co tam byl, no a jako z herců, jo, a my jako diváci jsme měli tipovat, kdo byl pachatel. Jo, protože probíhalo vyšetřování. To znamená, ta divadelní hra vás vtáhla při tom žraní, že jo, co tam furt mezi tím vždycky byla nějaká jakože pauzička, jo, a i ta pauzička byla prokládaná prostě jako povídáním od rejži, jo, a mezi tím nosili prostě ty jídla a tak dále a tak dále. No a ve finále potom ten, že se utvořily takový skupiny, kdo uhodnul, kdo zabil tu prostitutku, jo, tak ten dostal obrovskou láhev piva domů, takovou, jo, speciální dárkovou. Ale kdo to byl? Cigán, černý cigán. To vám nemůžu říct. Na to se musíte jít podívat. To bych prozradil všechno, ale. Ne. Jelikož divadelníci jsou kumštíři, tak já jim nebudu přece jako prozrazovat jejich záměr dramaturgický, že jo? To já nedělám, Jděte se tam podívat na to, jo? Jako takhle. Já vám dám do popisku videa, vám dám odkaz. Já se omlouvám, já bych potřeboval fakticky mokrý hadr na hlavu, protože jsem ještě mírně tak opivená jako z toho včerejšku, jo? To byl pivovar taky, že jo? No a dávám teda do popisku videa odkaz na ten počernický pivovar a oni to budou ještě hrát, tak třeba, já nevím, přemluvte šéfa, byla tam obrovská parta, asi 17 lidí a ty to měli jako teambuildingovou tu akci, jo, takovou tu podnikovou, jo, teambuilding, že jo, se tomu říká, že jo, já nepoužívám tyhle ty cizí výrazy, ale prostě se tam sešla parta lidí, že jo, tak to navrhněte třeba vašemu šéfovi, jo, abyste tam šli. Na takovouhle věc. No? Tak. A my si teď uděláme poctivý esembácký. Jo. Protože to bude. Ačkej. Říkám poctivý. Absolutně poctivý. Říká se, že nejlepší poctivý esembácký, to bys nás načilo, že? Nejlepší poctivý esembácký
je do skla. Já si pamatuju ještě, když jsem chodila do fabriky, jo, počkejte, já to zaliju, že, aby to pracovalo, tak si vždycky chlapi dělali, jako ty starší, že jo, ty mazáci, co tam byli na té dílně, co jsem byl já, tak si vždycky dělali prostě o pauzičkách, no tak ona ta pauzička byla několikrát za den, že jo, tak si dělali kafe. A i ráno, když jsme přišli do té práce, že jo, tak samozřejmě, že se hned nešlo roztáčet kola socialismu, jo, ale vařilo se kafe a oni si vařili kafe do skla. A ty mě taky naučili to, že vlastně, když se dělá kafe do skla, tak se tam musí vrazit lžička, jinak vám ta sklenička praskne, tak schválně. Hele. A vždycky správný kafe je takový, že si to jako přetrhnete, jo, uděláte takzvanou přetrženou, jo, a potom to dolejete. Tak. A důležité je ta pěna, oni vždycky říkali, nemíchej to ze začátku, nech to prostě takhle jakoby pracovat, jo, až to trošičku i schladne. A pak to zamíchej a ono to pak spadne dolů, že jo, to všechno ten logr a bude to prostě dobrý. Věda, ale udělat si správný esembácký kafe. No a jelikož teda já teda jako kafe nesladím, jo. Ale tentokrát si ho teda přesladím, protože dřív jsme ho taky přeslazovali, že jo. Tak jednu kostku si můžu dopřát, jo. Prostě, no. Mám to tady v tomhletom. Nějaký cukřík, to jsem ukradla někde na pumpě, já vždycky říkám, bez mlíka, bez cukru, ale přitom si ty cukry naberu, jo. No, tak to, ale já už to zamíchám. No. Je to fakticky výborný. Výborný, silný, podotýkám, že potřebuju silný kafe, silný esembácký. Přesně tak. No takže to byl ten včerejší ten, že jo, tak jsme to tam prostě všechno. Jo, ale víte, co mě tam zaujalo, čeče? Zaujalo mě tam, kromě toho divadelního představení samozřejmě, zaujalo mě tam, jaký mají krásný toalety v tom pivovaru a to mám ještě nastřihnout teď, jo. Hele, když jsme jezdili vždycky za babičku a za dědou do Heřmanic. To jste viděli ten film, ne? Jak jsem tam točil na tom jarmarku heřmanickým. Neviděli, jak to budete mít závěrečný obrazovce. Kdo to neviděl? Tam v tom baráčku byl záchod, který jsem vlastně jako dítě viděla poprvé v životě a to bylo vlastně takový to, že vlastně byla jako by v tom, nebyl to takový ten klasický domeček, jo? Jako bylo třeba v chalupářích, jo, ale ono to bylo jako vestavený vedle chlívku, jo, a byla tam ta deska, že jo, s tou kruhovou dírou a bylo to přiklopený nějakým tím, že jo, teď takovým poklopem dřevěným, to se vodem dalo, teď se z toho vyvalo takový odér, jo, a já jsem se jako malý dítě tohodle toho záchodu bála, čověče, jo, já jsem tam, co si pamatuju, tak mě tam museli, to mám takovou z dětství, takovou vzpomínku, že mě ta máma držela za ruce. Já to seděla, protože jak jsem byla jako ještě malý špontík, jo, tak já bych tam normálně do té díry propadla. Tak mě řekněte, jestli jste takovýhle záchod taky zažili někde na vesnici jako děti a jestli jste tam měli fobii, jo. A já jsem si na to vždycky vzpomněla, i když jsem potom už byla starší a chodila jsem na ten záchod sama, že jo. Protože jako to přeci jako v 15 letech mě nebude máma držet za ruce, když se růžil, takže to jako v žádném případě ne. No a vzpomněla jsem si právě na to, no, jako na to. A oni to měli podobný, jo, akorát, že tam nebyl žádný poklop a nevyvolal se jako odér. Ale podívejte se. Hele, to tady mají toalety jak v Heřmanicích ještě na starý chalupce. Dobrý, že jo? Dobrý. Takový prostě klasický záchod v moderním pojetí, by se dalo říct, že jo? To je jako dobrý for tohleto, no. A hezký, hezký. Ty sklepní prostory tam byly hezký v tom pivovaru, člověče. To původní, že jo? A muselo být jako dřív něco, nebo to bylo z nějakého stavení? Nevím. No, historie, hele, budete mít odkaz, tak si to prostě proštudujte a já se na to podívám ještě taky. Tak. No, my jsme se pak dostali úplně jednoduše, protože když jsme vyšli ven, že jo, tak já jsem udělal, ty autobus jede až za 25 minut, protože nám jeden ujel před nosem, jo.
A takže bychom museli čekat na autobus asi 25 minut, protože pak už jezdil jenom jeden tím směrem, co jsme potřebovali k tomu, k těm dolním Počernicům. A když jsem se podívala na České dráhy, tak by nám ten vlak ujel těsně před nosem, takže vlastně bychom museli tady čekat a pak ještě čekat na zastávce. A jak jsem se na to vykašlal, vzal jsem mobilní telefon a objednala jsem si Bolda. Hele, z těch dolních Počernic do Úval nás to stálo 210 korun. Teď jsem se koukala na výpis, jo, z George a 210 korun mi to strhlo z karty, takže jako paráda. To prostě nebudeme dělat nějaký tyhle ty, že jo, šetřilky, jo. Po takovýhle štranici. Jsem přijal domů, hele, a jsem si lehla, ani jsem se nehla. No. A bylo. Jsem vyspaná, akorát, že prostě jako zaplať pámu, že jsem si upravila ty směny, že ne, jsem, no raní, mít raní, tak si pivo nedám, jo. Mít odpolední, tak si dám maximálně jedno, no. Takže jako ani raní, ani odpolední, jo. Si mám volno, ty jo. To nejde. Po takovýhle akcí do práce. Tak vidíte, jak se to nevyplácí, jo, jak se to nevyplácí, když bych třeba řekla, no tak jako se nic nestane, jo, prostě půjdu do práce, že jo, s nějakým alkoholem v krvi a tohleto. A podívejte se, sjedete si jako ztratí a hele, přijedou dispečeři, dá vám dejchnout. A kdyby se tohleto stalo, tak pápa práce, pápa nekompromisní. Nulová tolerance je u nás. Jo? Takže člověk se musí nejdřív vystřízlivět pořádně, jo, a musí to být všechno v cajku. Jo? A si to ještě ověřu. Si to ještě ověřu. Tak. A víte, co uděláme teď? Teď to uděláme takhle. Hele, já mám tady připravený tenhle ten. A jelikož jsem dostala spoustu superdíků, tak vyřešíme ještě superdíky. Jo? Ale já to musím tady, počkej. Já tady musím udělat Ornung. To dáme sem. Tohle to dáme sem. SMBácký si dáme sem. Tohle to dáme takhle sem, aby bylo vidět na mě. Nás zapneme a podíváme se na ty superdíky. Počkej. Jestli mi to naběhne, já ochutnám už to sem bácký. A jestli mám k tomu nějakou tlačbu, že se zbláznili, ne? Budu jíst dneska celý den, tyjo. Já si dáme uvařím česnečku, jo. Bude stačit, tyjo. Ale jako žádný jezení, tyjo. Vyslyšeli jste babičku, i ona byla dobře najezená. Počkej. Počkej. Moment. Kabel, ty vlastně mi zamotal do nohy. Tak. Hned to nažavíme, hned to nažavíme. Já připojím. No, počkej. Dobrý, jsem bácký. Počkej, mac. Kde to je? Hej, YouTube, já už na to ani nevidím. Já půjdu ještě spát. Je ráno teďko, 7 hodin, že jo? Jsem se probudil na ranní toaletu. Jo, to je klasika. A to se budím kolikrát, jako ve 4 ráno. A to jsem se nezbudil ve 4 ráno. Zbudil jsem se v 7. Takže počkej. Olečko. Hej, studio pro autory. Ne, počkej, to musím dát jako přes studio pro autory. Ono těch superdíků totiž přišlo víc. No jo, přišlo jich víc. Hele! první tady napsal, já jsem už jako na ty superdíky reaguju jako předem, že jo, tak si je všechny označím. Ale Milan dočekal, jo, hele, koukej. Okay. Jo, hele, Milan dočekal. A on to musím takhle. Tady. Milan dočekal, poslal 200 korun, jo, a píše mi, Jaruš, příspěveček na SMBácký, který ovšem chci vidět ve videu, jak piješ pravý SMBácký. Milane,
Proč si myslíš, že jsem si ho dneska udělala? Proč si myslíš, že jsem si dneska udělala pravý esembácký a nedělala jsem se žádný Nescafé, anebo tam nějaký vietnamský, anebo nějaký prostě úplně jiný, ale udělala jsem si pravý esembácký a to do skla, jo? Protože já jsem jednou viděla, člověče Milane, že máš v garáži hrníček a ten hrníček máš jakoby, buď to je udělaný z drátu, anebo je tam nějaký prostě jakoby držátko, že se to vlastně to sklo z toho dá vyndávat. Já jsem to viděla na nějaký starý fotografie, protože to zveřejňoval. A já mám pamatováka. Já mám pamatováka, aniž bys mi to někdy neukazoval, když jsem byla u tebe. Tak jsem si říkal, jako, že prostě pravý esembácký paten je podle Milana Dočekala. Se dělá do skla. No? Takže já ho mám taky ve skle. Milane, děkuju ti za 200 korun. Je to horký. Akorát trošku je ten logr. Já to nemám ráda, když je ten logr jako na tom tomu. No to ještě nespadlo všechno dolů. Dobrý, to je jedno. Počkej. Další super dík, který tady mám, ten mi poslala Anna Kratochvílová, Anička. Jo? A Anička k tomu napsala ještě dovětek. A já jsem jí taky odpověděla, ale já vám to samozřejmě ještě přečtu od Aničky Kratochvílové. Říkám to správně, to Anička, že jo? Když to rozkliknu. Anna Kratochvílová, jasně, že jo. No. Anička. Anička v konopí močí. A žabka jí hned skočí. A šukaj. Tak počkej, 100 korun Ani, děkuju moc krát. A napsala si mě k tomu. Tak, ahoj Jaroš. Skoro 3 hodiny procházím vaše videa, guláš se chystám uvařit. Doporučování. Gulášek, hele, ale já ho dělám. Já nevím, jestli jsi viděla ten gulášek, který jsem dělala jako v rendliku, anebo jestli jsem ho dělala i v tom hliněném hrci. To a v tom hliněném hrci je super maciozní. Tak, prozradíte, kam se chystáte na dovču? Neprozradím. Ani, tohle to je prostě standardní, přes YouTube kanál neprozrazují takovýhle věci, nic. Nechte si to jako překvapení, budete pak překvapený víc. A ono, jako hele, já třeba něco řeknu do videa. A oni to sledují takový ty hejtři. Jo? Takový ty různý, tyhle ty plkaři, že jo? A já nebudu jmenovat, že jo? Proto bych musela jmenovat rudovaný novináře. A to jako nechci, jo? Tady jako někomu dělat reklamu. No a oni by pak třeba měli radost, kdyby mě to nevyšlo. Jo? A řekli, no, vidíš, a jí se vychvaluje, že třeba například poletíš tam někam, já nevím kam, že jo to. A teď ti to nevyšlo. Lidi jsou prostě škodoliví. Takže já si to nechávám jako na poslední dobrou, jo. A až bude den D, tak to uvidíte, vy, který mě to samozřejmě přejete, že jo, tak to je, to mě těší. A těmhle těm posměváčkům různým, jo, plkářům, hejtrům a různým jiným dalším durchmarchantům, tak potom bude závistí lízat lejno mantl. Tak a mě to bude dělat velikou radost. Takže dovču teda neprozradím. Digitální prostor je prostor pro beztresné zlodějiny, klidně zablokuje přístup k penězům, když budete tak zvaně zlobit. Vzpomínáte ještě na Kanadu kamionovou blokádu. No, co špinavci, tak to nesmím říct vulgární slovo, podělaný strachem, že? O svá koryta udělali, no zablokovali jim peníze. Já jsem ti tam napsala, Ani, že já o tomhle tom případu nevím, ale třeba to budou vědět teď jako nějaký sledovatel, jestli byla kamionová blokáda jako nějaký a že si někomu zablokovali peníze. Hele, já tyhle ty zprávy zase tak moc nesleduju. Je fakt, že jako pročítám zprávy, ale já už těch informací v hlavě mám tolik, jo, že prostě jako to nejde všechno mít tady. Já si budu muset použít ještě nějaký externí disk, který si tady píchnu tady konektorem do ucha, jedním šloufem, druhým šlafem do zadnice, jo, a budu tam nahrávat prostě jako to, protože můj mozek, ačkoliv je tam nevyužitá kapacita, tak tyhle ty zprávy nekonzumuje.
já tomu říkám konzumace zpráv jako tím, který se to potom jako moc zaobírá, že tím a tím. Ne. Já mám ráda prostě, když si dám dobrý pivec, jako včera v Počernickém pivovaru s babičkou Valskou, a proluftuju si hlavu a prostě jako říkám si jako a svět je tady najednou ještě pořád v rámci normy skvělý a normální, že jo. Jo, takhle to je prostě ani. Tak hele, díky za kilo, za kilo. Díky moc. A další mám tady superdíček, počkej, nejdeme dále. Tady, hele. To mě poslal David Procházka. David Procházka mě poslal Doučento, Doukinko, jo, ale tak vám to ukážu tady tradičně, takhle to. Já dneska tady nechci manipulovat s kamerou, tak vám to takhle ukážu. Takhle na kameru. Tak a David píše, Jarko, dosti mě sklabal v posledním videu Jaroslav Marši. A já jsem se o tom nechtěla bavit. No jo, ale je to za superdík, že jo. No. Za superdík, takže jako to musím zmínit. No tak prostě udělám panu Marešovi reklamu. Z týmu Badatele, jo, pan Jaroslav novinář. Jo? Z týmu Badatele, který tě zcela zbytečně vzal do úst za nějakou starší komunikaci. Divím se, že to udělal, jeho tvorba se mi líbí, ale tímto si jsem si u něj napsal černý puntík. No hele, podívej se, Davide, já ti to řeknu takhle. Každý má právo se vyjádřit k tomu, co ho nějakým způsobem trápí. Jo? Jestli měl pan Mareš nějaký puzení, jo, se navíc zdrovna do mý maličkosti, jo. A nějakým způsobem skritizovat moji amatérskou tvorbu, že jo, no tak jako je to jeho věc, že jo, to jeho povídání, já jsem si to poslechl ze záznamu samozřejmě. A nechci, já teda jako nebudu jemu oplácet jako na to, hele, jako nějakou stejnou minci, aby teď točila nějaký reakční video, jako na pana Mareše, že on si dovolil něco o mně říct nebo něco skritizovat, ale tak to bych zase byla proti sobě, protože za prvé kritika je správná, že jo, to jako jo. A za druhý jako propravdu se člověk zlobí. A víte, a moje babička Uvalská, jo, ta říká klasicky, hele, Jaruš, čím víc se něco rozmazává, jo, jako to hovno, jo, tak tím víc to smrdí. No. Takže já se k tomu nebudu vracet, ale to by jsem odpověděl samozřejmě. A já si vám dovolím přečíst teďkom ten komentář, co jsem teda jako odpověděla, jo. Tak. Cituji v filozofkách to, co jsem napsala, co je psaný, to je daný, to je tady, jo. Pochopím spoustu věcí, i když mi to... Mačkej, já jsem nějak brejle, to se mi zamlžuje, nebo co? Pochopím spoustu věcí, i to, když mi dá někdo něco podobného sežrat, aby pobavil publikum. Za minutu dvě je to již odehraný song. Pochopím a zasměju se tomu také. Co nepochopím je... ten fakt, že když erudovaný novinář, co znamená jakoby erudovaný, když je člověk erudovaný, tak je jako prostě v tom oboru jako úspěšný, jo, a všichni ho uznávají, takže erudovaný novinář s diplomem z Karlovy univerzity se dokáže čtvrt hodiny bavit o člověku, který se svým známým, teda s Pavelem Lukášem Ševčíkem konkrétně, vypravil na místa zločinu a na vlastní náklady se snažil zmapovat historii bez použití stažených materiálů z netu, ukradnutých fotografií, porušujíc autorská práva a tak dále a tak dále. Prostě jen o tom vyprávět divákům. A nakonec tento profesionál řekne lidem, nedívejte se na to. Tak, statistika videa ukázala pravý opak. To je totiž psychologie. Psychologie obchodu, když jako řekne něco jako to je hele a nekupujte to. Lidi jsou schválně zvědaví, proč to nemají kupovat. A tady pan Mareš řekl, nedívejte se na to. Lidi si říkají, proč bychom se na to neměli podívat. Co tam bude v tom videu? Co tam bude? Tam bude určitě nahatá Brokyšová, která tam prostě lítá po lese a dělá mrtvolu. Jo? Takže se na to podívali, protože statistika videa ukázala, že nárůst sledovanosti o 300%. Výborně. Tak, statistika videa ukázala pravý opak. Pokud by existovala Pulitzerova cena za hloupost, pán z Badatele CZ by byl jasný kandidát. Tak,
Tady je vidět jasný příklad toho, že vysoká škola je možná známkou odbornou, jo? Nikoli však zárukou inteligence. No tak to se možná trošku přehnala, protože já zase pana Mareše jako osobně neznám. Jo? Já bych třeba jako docela byla ráda, kdyby tenhle ten snímek, co on natočil jako o mě, kdyby to třeba, já nevím, jako posoudil nějaká třetí strana, někdo, kdo dělá třeba tyhle ty live streamy a pozval nás, teda si to tam vyříkáme. O co šlo, prosím vás, přátelé, v tom snímku? Tak s Pavlem Lukášem Ševčíkem byl to jeho návrh a mně se ten návrh líbil, jsme se vypravili po stopách 30 případů majora Zemana, prostě jsme jeli na vejlet, jo, a vyprávěli si o tom příběhu, no. Panu Marešovi prostě vadilo, že jsem neprohrabala nějaký archivy, jo, a že jsem ten snímek, vlastně, že jsem o něm povídal. On pořád tam zmiňuje, že já jsem byla vidět v tom videu, pořád, v každém záběru jsem byla vidět, což taky není pravda. A to vám dám, tu Kiliánku, kdo to taky neviděl, tak to posuňte, dostanete to do závěrečné obrazovky taky. Jo? No, tohleto je můj styl prostě tvorby, vyprávět divákům svými slovy, aby to pochopili. Ne, abych si to papouškovala z Wikipedie nebo z nějakých archivů, jako... Ale abych to vyprávěla svými slovy, jo, prostě divákům, tak jak jsem to pochopila ten příběh, jak mě to Pavel Lukáševčík vysvětlil, protože já jsem v tom byla neznalá, jo, v tomhletom. No a to se podařilo. Ten snímek se točil někdy před čtyřma rokama, jo. To vůbec jako je starý snímek, jo. Mě by jenom strašně bylo záhodou, jako já bych si o tom s panem Marašem ráda třeba někdy napřímo promluvila. To, hele, nemyslete si, že já ho odbírám. Nemyslete si, že já jako budu nad ním jako lámat hůl, protože mně se ty jeho videa líbí. Jako je to fakticky, když potřebuje někdo člověk dobrou informaci, jo, jako o tom, co se jako stane, tak je to zajímavý. Je to záslužná činnost, jako on se tím taky živí. Já jsem tramvajačka. Já jako... Pro mě to nemá žádný význam prolejzat nějaký archivy a hledat něco. Já prostě jako pracuji z veřejných zdrojů. A první, co bylo, že jsem se podívala na 30 návratů. Jo, majora Zemana, to se bylo v 90. letech, že jo, takový, když se jako dávali, vždycky byl díl majora Zemana a potom tam bylo jako jeden ten jakoby uvedení vše na pravou míru. No a pan Mareš mě kritizuje za to, že zmiňuji, že Hubert Pilčík, teda jako ten strýček z toho, že byl jako zainteresovaný v akci Kámen, že on zjistil z nějakých materiálů, že to prostě takhle vůbec nebylo. Jo. A já, že prostě jsem si dovolil říct, že on byl prostě z té akci Kámen, že on byl prostě ten STBák starý. Jo. A tohleto. No ale tak v tom případě jako já zase si myslím, že se třeba může i pan Mareš plíct. Tak jestliže on byl konfidentem, ne, Gestapo, ví, co dělal za války, ale jestliže on byl prostě jako nějakým agentem té státní bezpečnosti, tak si nemyslete, že státní bezpečnost si nemohla třeba například zmanipulovat nějaký dokumenty, který založila do toho archivu, aby to bylo vidět, jako že on s tou státní bezpečností prostě nepracoval. A což teď jako pan Mareš z toho archivu objevil? Tyhle ty manipulace se normálně dělaly, když je to Ježišmarja 70 let starý případ, tak vůbec nevím, co z toho jako pana Mareše z toho snímku mýho, co ho nazvedlo, jako jo. Když je to hloupost úplná, jo. No. Asi patrně ho tam musel nazvednout nějaký fakt, jedno místo. Ne, hele, ať mi nevykládá pan Mareš, že se na to díval, že ho to zajímalo. Ne. Pan Mareš se na to hlavně díval z toho důvodu, že si myslel, že jsem použila nějaký jeho materiály, aby mě mohl nahlásit za porušení autorských práv. Jo? Protože to se dělá, že jo? Někdo si postavuje jako z videa různý tyhle ty, že jo? Z cizích videí a ono, evropský autorský právo nezná ani tenhle ten pojem fair use, že můžete použít krátkou stopáž bez vědomí autora. Jo? No a tím právě na tohleto já si dávám bacha. Když já znám všechny ty podmínky, které jsou. Já nejsem takový hloupej člověk, abych tohleto udělal. No a to pan Mareš právě nenašel, no tak byl naštvaný, tak si prostě musel do něčeho píchnout, tak jako prostě do tohohle toho. Jo? Ale už vůbec jako třeba neřek, jako
že ten snímek je jako dobře zpracovaný. On mě tam jako kritizuje, že říkám, jako, že dle mýho názoru si myslím, že to je jako dobrý video, že to stojí za podívání. Hele, já bych si s ním zašla klidně i na kafe. A normálně bychom si to řekli z očí do očí, ale myslím si, že ten člověk by vůbec jako neměl zájem o tohleto. No. Jediný, kdo tady porušil nějaký autorský práva, byl pán Mareš, a to se odvolávám teda jako na občanský zákon nějaký paragraf 18, nějaký, to je jedno, a na občanský zákonník, protože on do náhledové fotografie na to video dal moji podobenku, aniž by se mě dovolil o souhlas. A to taky nesmí. Jo? Takže jediný, kdo je tady prostě jakoby nějakým v uvozovkách viníkem, tak to udělal on, že použil tu moji fotografii. Měl tam použít jinou fotografii, měl říct, ale Jarko, já chci o tobě natočit reakční video a chci dát náhledovou fotografii do toho. Já bych klidně řekla, pane Mareši, OK, tady máte třeba 3-4 fotografie, vyberte si, kterou tam chcete, ale určitě bych tam nedávala žádnou, která by měla načepit si logo dopravního podniku, protože dopravní podnik s tím nemá vůbec nic společného. Jo? Ale to asi vyřeší dopravní podnik klidně, že prostě jako použil moji fotografii, kterou někde stáhnout z nějakých novin. Jo? Nevím. U každé fotografie tam je ta možnost, že se tam to vztahuje autorský práva. Já to panu Marešovi nahlašovat nebudu, podpoře YouTube. Oni byla sama proti sobě. To by byly takový žabomyší války a já fakticky nejsem jako žádný hlupák. No. Když mu to udělala radost, proč ne? Tak. Jsme se rozkecali o tom a tom, že jo? No. Už to spadlo. Výborný SMBácký. Ježišmarja, tak já jsem si říkala, že se o tom nebudu bavit, no ale prostě donatisti mají. Se to musí rozebrat. Tak ještě zastřízliva. Jo, už nejsem je kolopila. Zase to nebylo zase tak hrozný. Jdeme na další donatík. Jo. To mám tady. A tenhle ten donatík mě posílá Theo van Gogh Vincent. Hele, Theo. Jo. A Theo mi posílá kilínko. Tady, jo. Zdravice do studia, menší příspěvek na kafařinu. Menší příspěvek na kafařinu kilo? Super příspěvek. Děkuju moc krát, protože všechny ty příspěvky já si schovávám, archivuju, jo, a tak dále, a tak dále. A potom se to projeví třeba třeba i při tom, že někam poletím. Jo? Vlastně de facto mi pomáháte v tomhle tomu a já vám za to všem díky. Stejně tady jako Radkovi Jandovi, ten mi poslal další kilo. Přes minulýho videa byl další, Radek Janda, což je můj kolega účinkující ještě z kabaretu Srdce a kámen od Vaška Glazara. A píše, díky moc, rád se s tebou sejdu, protože jsem Radkovi už nějakou dobu sliboval, protože on říkal, tak si budeme povídat po telefonu, ale já na to telefonické povídání prostě nejsem. Jak jsem to říkal tady, jak bych se sešla s panem Marešem a vyříkali jsme si to z očí do očí, tak je Radku, tebe zvu na pivo, protože v každém případě ráda potkávám starý lidi z té staré party a hlavně z té kabaretní, že jo, když na to mám ovšem čas, no škoda, že už prostě jako člověk, který organizoval tyhle ty setkání Sandy, jo, což byl travesťák, Sendinka, jo, tak ta bohužel zemřela. No, jo. Ale já věřím tomu, že prostě někdo se té iniciativy chodí a že se tam zase všichni sejdeme i s panem Troškou. Jako to bylo minule. To bylo velice nádherné setkání. Tady píšeš, díky moc, rád se s tebou sejdu. Na setkání s Ansáblem a s Děnkem Troškou jsem z pracovních důvodů nemohl přijít. Já vím, že ty jsi tam tehdy nebyl. Mám na tebe krásné vzpomínky. Vždycky jsi byla super. Děkuju moc, Radku, a děkuju ti za kilínko. Taky se s tebou ráda sejdu. Fakticky po povídání si o těch starých těch zážitcích, co jsme jako měli, a já věřím tomu, že fakt někdo dá dohromady to, ale že rozumíte, já jsem, těch setkání bylo několik a já jsem trefila jenom jedno. No, škoda. Ale věřím tomu, že se zase nějak, že se nějak dáme dohromady, jo, protože vzpomínky na ten kabaret, ty jsou stále prostě živý a stále tady. Tak. To byla paráda, tehda. Tak. Jo. Čekej, teď mi to tady ujelo. Ne, to už bych zase chtěla moc.
Dal ještě nějaký další super dík. No jo, tak já jsme si o tom hezky popovídali. Tak jo, tak já to jdu střihnout, jdu vám to zveřejnit a jdu zase spát. Jo, protože říká se, že spánek lepší léčí. Když teda po tom silným esebáckým nevím. Nevím, jestli se mi to podaří, ale nebo tady budu chvilku něco dělat a půjdu si lehnout potom. No. Víte. Jako rozhodně nechci promarnit volný den, který mám dneska. Výborně, sebácky. Mějte se fajn a užívejte víkend. Jo, víkend. No, říkám, mám volný víkend. Víte co? Tak já na sobotu naplánuju nějaký liveko. A to uvidíte prostě potom nějaký upoutávce. Tak jo. Jsem ráda, mo. Velice ráda, že mě všichni sledujete a že se dobře dokážeme pobavit i v dnešní těžké době. Ahoj.